I když premiér a ministři stále tvrdí, že je návrat dětí do škol jejich prioritou, spíš než plán a jasné informace se objevují nezodpovězené otázky. Testovat se bude zřejmě nevhodnými testy a podle odborníků není na pořadu dne ani očkování učitelů. Navíc kvůli nedostatku vakcíny navrhují všem nově očkovaným lidem druhou dávku odložit. Aktuálně mohou do škol chodit pouze děti zdravotníků a dalších důležitých profesí. Přitom ale začátek školního roku vypadal pro studenty slibně. 1. září do škol nastoupila většina středoškoláků i studentů základních škol. Jenže po postupném zpřísňování opatření se všechny školy, kromě těch mateřských, 14. října zavřely. 18. listopadu se začalo postupně rozvolňovat a koncem měsíce byli zpět studenti základních škol. Začátkem prosince se k ním pak přidali i středoškoláci. Jenže po vánočních prázdninách už se do škol vrátili jenom žáci prvních a druhých tříd. Vláda chtěla, aby se další začali vracet v březnu. Jenže místo toho přišlo úplné zavření škol. Ti nejmenší by se podle aktuálních informací měli vracet zpět v druhé polovině dubna. Česko už k tomu má připravených 2,6 milionů antigenních testů. Dalších 5 milionů se ještě bude nakupovat. Antigenní testy však při prověřování pohořely. Velká většina těch testů vlastně jsou falešně negativní. To znamená, že oni nejsou schopni poznat, jestli tam ten virus je nebo ne. Čili jsou vlastně nevhodné pro plošné testování. Po vyzkoušení obou metod se třeba Praha 6 také přiklání k tomu, aby děti používaly kloktací PCR testy. Kritiku odborníci zamířili také na to, jak vláda naplánovala očkování učitelů. Ty učitelé v důchodovém věku budou očkováni stejně a ty střední kategorie si myslím, že to je vlastně vyhozená prostě příležitost. Vakcín je totiž málo a i proto se odborníci tady ve studiu shodli, že by lidé na druhou dávku očkování mohli chodit později. A to třeba po 6 týdnech. V současné chvíli to jsou 3 nebo 4 týdny. Tam si myslím, že prostor pro to jako naočkovat rychleji první dávkou větší množství lidí v kategorii 65+, 70+. Já v tom jsem ještě striktnější, že bychom opravdu mohli jít do modelu odsazení té druhé dávky o 3 měsíce. Před těžkým průběhem nemoci totiž chrání už první dávka. Účinná začne být asi 30 dnů po očkování. Po druhé by se tak lidé mohli očkovat třeba až na konci dubna. To už by v Česku měly být miliony dávek. Sabina Dračková a Jakub Říha, CNN Prima News.